To jsem nám vzala jízdní řádek. To je někdo jde tu na nějakou města hodinu. No, to jede z Úlorku a bude ten tady odsaď až do Dancálu. To jste viděli tu hezkou mašinu aspoň. A tady měli takový otevřený vláček, takový lesní. Počkej. Jo, pro mě. Můžeš do videa.